No a já pozvu na pódium dalšího ze tří tygrů. Konečně, ty vole. Ahoj. Ahoj, ahoj, Robin, ahoj. Pojď se prosím. No, děkuju. No. Pojď, já to vyvedu. Štěpane, dolů to jde, dolů to jde. Jenom jedna věc, a je to jenom krátká věta, vole. A soustředit se úplně. Drž hubu, hej. A mají mě rádi v Ostravě, ne, že ne? Takže nejenom ty a Kraus, ale i ten, ten malý s tím knírkem, vole. Šip! Já pozvu na pódium dalšího hosta, kterým je Robin Fero. Já si tady jenom rychle pověsím tu dvoječku. Ano. Protože já jsem měl dvojky vždycky radši než jedničky. Tak. Super. Ještě, že nevím, že občas nerozumím ostravskému dialektu. Tak, já ti tady zcela originálně dávám dárek, který si ještě nedostal. Ne, černý ne. Černý ještě ne. Kolik vás... No, to je jedno. Přemýšlím, kolik vás je. Můžete nabídnout vodu? On ti to vzal vodu. Ne, a Robin Fero, jak všichni víte, Čecho-Ital? Mm-hmm. Jak se to tak stane? No, tak sexem. Počkej, ty jsi s tím neměl nic společného. Prosím? To znáš z vyprávění. Jako, neměl jsem určitě nic společného se sexem svých rodičů. To určitě ne. To jsi mě uklidnil. No jak se to stalo, jak, že českou klavíristickou maminku potkal italský pašerák? No, ne pašerák, to je Ježišmarja. Ne, prostě... Ital pobožnej, hele. V Itálii se vlastně před revolucí a ještě těsně po revoluci tvořily malé skupinky Italů, kteří cestovali do zahraničí a tam pracovali, vydělali peníze a pak se vrátili zpátky a vybudovali ty velké baráky a založili velké rodiny. No a mezi tou malou skupinkou Italů byl taky můj tatínek. No on procestoval takhle třeba Filipíny, Rusko a různé zahraniční země. A pak se dostal do Česka a tam vlastně začal pracovat v okolí Rožnova pod Radhoštěm a vlastně ve Zlínském kraji po stavbách a vydělával ty peníze. A pak, když měla přijít ta chvilka vrátit se zpátky do Itálie, tak nešel, protože poznal moji maminku v kavárně. Jako tam zašel na kávu a... No zašel, on ji viděl za sklem, že jo, že tam sedí moje maminka a tak si myslel, že ji zbalí jedním slovíčkem, jenom že on neuměl česky, takže ho moje maminka poslala do prdele. Tomu rozuměl. No tomu asi rozuměl, já myslím, že ho i nějak jako bacila, mám pocit, ale nejsem si tím jistý. Tomu možná rozuměl. No ale potom dalo slovo a byli spolu. Jo. A co on tady teda potom dělal? Tak už měl vlastně napašováno, že jo? No. On ještě před revolucí právě pašoval kolínské a porno magazíny tady do Československa ještě. Co byl větší zájem? O kolínskou. Oh, jo? No, že prý se to tady nedalo sehnat, voňavky a tak. To druhý taky ne. Ne? Ne. Nevím. My s Vavou to pamatujem. Ano. Já měl jednu černobílou fotku pod kobercem. Po dědečkovi ještě. Z první republiky. No. Jo. Tak já už jsem internetová, že jo, generace, takže já jsem to měl v malíku hned. Jo. A prosím tě, a tatínek tě vychovával jakoby jak? Nebo on už se pak naučil česky, nebo tě vychovával on už se italsky? Naučil... Ty umíš italsky? Jo, já umím italsky po třech pivech, jo. Co? Italsky umím. Já vím, ale co třeba? Já nevím, třeba vacagare, nebo tak. To je jako, že... Tady slyšte, chci vědět, co to je. Že vás posílám do hajzlu. Omlouvám se, že jsem si vybral vás, ale jste se projevila. Ne. Tatínek se samozřejmě naučil jako první sprostá slova. Ano. A naučil se trošku česky, ale právě mu dělali problém pády, paradoxně, protože v italštině moc pádů není. Takže tomu vůbec nešlo. A ještě mu dělali problémy právě ty sprostá slova, protože on nevěděl, co to znamená, že jo? A on si myslel, že slovo... Nevím, jestli můžu být žinantní. Třeba piča a kurva znamená darebáku a ty hajzliku. Takže když mi bylo třeba 5 a já jsem něco... A já jsem něco vyvedl, tak to nebylo ty darebáku, už to nedělej, Robinku, jeden zlý. Ale bylo to ty piču, jeden vymrdaný.
co mi tady kurva dělá, že jo, úplně. A já jsem byl rád, protože jsem se to naučil a pak jsem to používal na základce. Mělo to ohromný úspěch. Konečně teplé, vřelé lidské slovo. No, přesně tak. Oni jsou takový jako horkokrevní ty Italové. Jo, já s ním mám právě ještě jednu historku, která se pojí se základní školou, protože si pamatuju, jak jsme jednou jeli někam na výlet a vyjeli jsme vlastně příjezdovou cestou z našeho baráku. Vyjeli jsme a teďka jsme jeli tou silnicí a ta cesta byla vlastně tak úzká, že protější auto, které jelo, tak muselo vždycky zacouvat, aby mohlo vyjet to auto, které jelo zhora. Chápete, to máte to před očima, jo, rozumíte? No, prostě takhle to jelo a nemohlo. No. A teďka můj taťka samozřejmě potkal to auto a nechtěl vyjet zase zpátky nahoru, ale ten týpek, který byl naproti nám, taky nechtěl vyjet dolů. No. A pak se nakonec stalo, že ten pán udělal velmi nevhodné gesto na tatínka, udělal toto. Na Itala. A to bylo, ale to bylo tak, že on otevřel ty dveře, začal na něho křičet, řvat a já se dívám do toho auta a najednou vidím, že na tom druhém sedadle sedí můj spolužák ze základní třídy, ze základní školy teda, myslím, že to byla 6. třída a potom jako se tato situace se stala, měli jsme krásný výlet a pak jsem šel v pondělí do školy a tam všichni na mě. A jako co je, ne? A teďka, jako že přišla učitelka, my jsme se začali učit a podívala se na mě a říkala, je to všechno v pořádku, Robine, u vás doma? On jako, jo, super, pojď, jsem si koupil videohru, teďka nedávno, tak pařím. Ne, ale jakože s tatínkem, jestli je to v pořádku. Kamo? A nemám někoho zavolat? Koho? Třeba sociální úřad nebo tak něco. A nakonec z ní vylezlo, že se bála, že mám normálně, že se na mě páchá domácí násilí. Ale ne. A prosím tě, a ani když jsi oznámil, že půjdeš studovat herectví, se nepáchalo domácí násilí? Ne, vůbec. Můj teďka nevěděl, co to obnáší. Co to je? No, co to je? Já jsem taky nevěděl, co to je, protože jsem do 9. třídy nevěděl, že se herectví dá studovat. No, nevěděl. No, já to chápu. No, ale můj dědeček zesnulý byl trošku nešťastný, protože ze mě chtěl mít kuchaře. Umíš vařit? Jo, docela jo. Po tatínkovi, testoviny. No, taky. A kari mám rád. Jo. Další typické italské jídlo. Mm-hmm. Takže jsi přihlásil na konzervatoř? Přihlásil jsem se na konzervatoř, tu jsem úspěšně nedostudoval právě, protože mám jenom maturitu. Ta konzervatoř je vlastně 6 let. A tam vás nějak učil Čuba, že? No, tam mě učil pan Čuba, jevištní pohyb, ten mi dal zase jedničku, zase pro změnu, což mi teďka k ničemu není. Ale právě se k tomu pojí ta historka, kterou si tady říkal a ty si lhal, Alberte. Jak to? Protože já si to přesně pamatuju, jak to bylo s tou dvojkou odštěpy. Ono to totiž nebylo tak, že bys to měl nějak oddůvodněné, ale přesně si pamatuju, když tě konfrontoval s tím, že dostal dvojku a ty si řekl vysvětlení, které já tady na tebe teďka prásknu. To nebylo vůbec o tom, že by jako Štěpovi něco nešlo v pohybu. Ale on nám říkal, že v té zborovně psal ty jedničky. A teďka mu to přišlo hrozně nudné, ten sloupeček samých jedniček. A najednou jednu přeškrtal a dal tam dvojku a zrovna to bylo u Štěpy. Takže on to odnesl za to, že učitel se nudil. Jo. Tak a jaký on byl učitel? Dobrý. Jakože tady není. Ne, super, ne, fakt byl super. Akorát jsme s ním měli konflikty někdy. Ne, my jsme studovali pod panem profesorem Klemencem. Ano. A ten byl hodně takový psychologicky založený a my jsme to herectví brali vážně a teďka jsme se hodně, byli jsme na studiích, tak jsme se prožívali, že jo, když jsme tvořili různé herecké situace a tak. A najednou přišel člověk, konkrétně Bertík, který nás začal učit jevištní pohyb. Ale jenom ten pohyb, což znamená, že jedno gesto může znamenat v určitých jiných jakoby, jak bych to řekl? Situacích, děkuju. Je něco jiného. To znamená, že já můžu se postavit zády? Můžeš. Já když udělám rameny toto, tak to může znamenat, že buď brečím, nebo se směju. A to když jsme slyšeli... Tak nedával pozor, no. To když jsme slyšeli, tak jsme to nechápali, no. Ale už to chápeš, už úplně jako... Jo, ale pořád se s tím nestotožňuju. A pak si vás ale vzal do děla. Mimochodem, ale vy jste bydleli se Štěpánem na koleji?
Ne na koleji, na bytě. Na bytě? Jo, jako taky na intru, no, ale jenom jeden rok. A? No, strašné úplně. Tak on z toho má do dneška několik stand-upů, tak jsem se chtěl zeptat, jak jsi to snesl ty? Co jsem já? Jak jsi to snášel s ním, to soužití? To bylo super. Jako, počkej, co chceš konkrétně vidět? Jaké bylo, ještě jednou, jaké bylo soužití na intru nebo na bytě se Štěpánem Kozubem? Bylo to vynikající. Měli jsme spolu spoustu krásných historií, které ti tady mohu říct. No, na to čekám. Ne. Já, ty to nemáš jednoduchý v tom divadle, ale Alberte, s nima nemáš. Ne, tak třeba já nevím, jako různě jsme si na sebe dělali na schvály. Já jsem byl takový člověk, který se velmi jednoduše do věcí namočil, takže jsem třeba se jako spoustukrát se Štěpou o něco sázel a vždycky jsem to vyhrál, ale pak jsem to zase všechno jakoby prohrál, protože jsem musel nést ty následky té sázky. Příklad? No, že jsem třeba se vsadil se Štěpou, že se svleču do naha a proběhnu vlastně celý internát a potom se vrátím zpátky. Já tam byl všude kamerový systém, že? Říkal, dobré, já to udělám, tak jsem se svlékl. Teďka jsem to celé proběhnul. Teďka mě viděla vychovatelka, tak říkám, už půjdu zpátky na to. Do pokoje, jenom že Štěpa zavřel a zamknul, takže jsem se nemohl dostat dovnitř. No. Nebo jsme se spolu třeba vsadili, že s ním komára. Ty jsi nikdy nevsadil s nikým, že sníš komára nebo nějakého jiného brouka? Ne. Ne, to je škoda, ale ono je to docela dobré. My jsme neměli peníze na jídlo, no, takže jsme to museli řešit. Vždycky jsi vyhrál. Jo. No tak Štěpán taky vypráví různé historky o tobě, jak jste žili. A ty jsi, vím, pokud byl technicky zdatnej. No. A odposlouchával jsi své spolubydlící? To je taky pravda, no. A to je taky zrovna historka se Štěpou, no. To už se odehrávalo, ale v našem bytě. Ano. Kousek od Stodolní jsme vlastně bydleli ještě se dvěma našimi kolegy a nebo kamarády. A to byl vlastně Štěpův první koitus. Vlastně počkej, ještě to vygooglej. První pohlavní styk, první tak. Sex prostě, no. Konkrétně se svojí ženou současnou, Baruškou. No, on totiž šlo o to, že my jsme tam měli dva... Jsem rád, že jsi řekl, s kým to bylo. Ono totiž... Kdyby náhodou jste měli pochyby. My tam potom do rohu střihneme fotografii. Teď už Kozubovou, jo? Mají spolu jedno dítě. No. A to nebylo asi... Ne. Ne, to už je, to nebylo, to nepočal. Ale ono šlo o to, že my jsme měli pěknější pokoj než Štěpa. A on nás jako poprosil, jestli bychom mu ten pokoj nepůjčili, tak jsme mu tam pěkně s kamarádem nachystali a zapálili jsme mu tam svíčky a světilka jsme mu tam zapli a to má fakt jako romantické, pěkné. A potom jsme viděli takovou velmi krásnou skříň, která byla moje, která měla v sobě díru, tak jsme tam nastražili mikrofon, ten jsme napojili na notebook a odposlouchávali jsme jeho první pohlavní styk. A slyšeli jsme třeba věty jako mě to nejde roztrhnout, nebo mně se to tam nevleze, nebo ještě nejsem, a různé takové krásné věci. Jo. A kdy jste mu to řekli? My jsme mu to řekli hned záhy, mě to tak bavilo, že jsem mu to musel hned říct. Prakticky druhý den po tom, co se to stalo, no. Baruška se to dozvěděla od něj, no, tak na nás byla asi dva týdny naštvaná, ale teď už je to dobré. Je to toho CDčko. To je krásné, taková vzpomínka první. Někdo má fotky z toho, někdo CDčko. No, no. Zvukový záznam. No. Takové vylomeniny jsme si dělali, no. Nebo jsme potom ještě jednou jsme spolu kalili a přišli na nás policajti. Jsme byli v prvním ročníku na konzervatoři a dostali jsme od maminky a od tatínku 200, ať si jako užijem, protože byl konec školního roku, takže si můžeme dát třeba pivko a tak, ale my jsme ještě nebyli plnoletí, tak oni nám jako dali ty 200 a říkali, ať si užijem. No a konzervatoř vždycky už vlastně od jejího prvopočátku chodila do gejbaru Icarus. Ano. On to je jako gejbar, je to super gejbar, má ho super majitel, ale je to spíš takový, i bych řekl, konzervatoristický klub, protože vždycky, když se odehraje nějaké představení na konzervatoři, tak se chodí kalit tam.
A my jsme tam šli a úplně jsme se vykalili a teďka jsme tam tancovali s těma krásnýma mužema. S těma krásnýma mužema. A teďka jsme tam jako byli a to a bylo to super a pouštěla se Lady Gaga a takové věci. A pak přišli tři policajti. Ale nebyli to stripteři, byli to jako policie České republiky přišla jako na šťáru. Ano, Štěpa se stihl schovat za keř, nebo jak my říkáme tady v Ostravě za křák. A v klubu. Ne v klubu, on utek. On to nějak jako, on šel zrovna na cigaretu, nebo já nevím, co dělal. Prostě se schoval tam za nějaké lešení. No a já jsem to musel zaplatit, že jo? Jenomže já jsem musel zaplatit 400, takže ve finále jsem neměl ani na pivo a ani na rohlík. Ale jinak jste kamarádi pořád? Jo, my jsme máme strašně rádi. Jo. Jestli jsi mu vrátil tu nahrávku, tak to chápu. No a co tebe potom zavedlo do divadla Loutek? My jsme tady, nebo Váva tady vzpomínal, nebo kdo vzpomínal na... Ano, na... Blízkavé prasátko, skvěle. Mm-hmm. No, jsi ještě hrál? Ty jsi hrál hezký představení, ne? Třeba Ošklivé káčátko jsem tam hrál. O Kocourovi, Modroočkovi. Tak. O Zlatovlásce, Oscar a Růžová paní. To je slušná divadelní kariéra. To já bych ani neřekl, já jsem tam byl vlastně necelé 3 roky. To vlastně začalo tak, že již zmiňovaný pan Klemens, který nás učil, je zároveň uměleckým šéfem divadla Loutek. A mě vlastně, když už se schylovalo ke konci toho studia, tak jsem začal mít strach o svoji práci nebo o svoji budoucnost. A najednou mě začala bavit ta myšlenka, že bych v Loutkách pracoval, že bych tam byl jako herec. A tak jsem ho poprosil, jestli náhodou třeba divadlo Loutek neprovozuje nějaké semináře nebo něco takového, že bych se přiučil vodění Loutek, protože já jsem odešel z té školy ještě předtím, než jsem mohl v páťáku studovat loutkoherectví. Já jsem vlastně dokončil jenom 4 roky. A on mi říkal, že jo, že něco se žene a vlastně hned na druhý měsíc jsem dostal hostovačku. Právě v již zmiňované Zlatovlásce, kde jsem vodil levou nohu zlého krále. A bylo to strašně jako, super. Jakože napravou byl někdo jiný. No jasně, to byla obrovská loutka, která byla vlastně přes půlku jeviště, troufám si říct, a vodilo jí 5 lidí. Jeden vodil hlavu a ti zbyli 4 končetiny. A my jsme byli oblečení celý v černém, abychom nebyli vidět, a takhle jsme vodili toho krále po prostoru a hrozně moc mě to bavilo. To je škoda, že už se v té době do občanských průkazů nepsalo povolání. Vodič levé nohy. Jo, ale já si o sobě netroufám říct, že jsem loutkář. Protože já jsem to dělal fakt jenom 3 roky a myslím si, že by to byla taková dehonestace mých bývalých kolegů v tom divadle. Takže jsi radši utekl k improvizaci. A zas, ty jsi potom nějak vážně onemocněl? Nebo jsi měl úraz? Ne, já jsem měl úraz. Hmm. To se mi právě stalo, když probíhaly jednou shakespearovské slavnosti na Pražském hradě. Představení Hamlet to bylo. Tak jsem si tam přivodil úraz, roztrhl jsem si v koleni vazy a potom jsem zůstal asi 6 měsíců na nemocenské. No a díky tomu Váva začal díky hrát? Díky tomu Vladimír Polák byl přijat do 3 Tygrů, no, protože potřebovali náhradu. Takže to je vlastně moc hezky. Takže nebejt tebe, tak kde dneska je, že jo? Myslím si, že by se tam dostal tak jako tak. Byl velmi urputný. Já to myslím pěkně. No já jsem, mě tam pozvali jako hosta předtím. Já jsem nebyl urputný, já jsem tam byl rád. Jo, on tam byl rád. Koukám, že nemáte nějak oficiálně ještě jako to zesumírovaný, jak se to jako bude prezentovat veřejně. Ještě jsem to nenapsal. Ještě jsi to nenapsal. No takže jsi začal improvizovat? Začal jsem improvizovat. A ty jsi měl nějakou tehdy depresi, ne, když jsi nehrál, pokud vím? Teda hrál jsi doma hry asi. No já, ježišmarja, já jsem toho zahrál, když jsem byl doma na nemocenské. Strašně. Že ty jsi vášnivý hráč her. Jo. Jsem velmi velký vášnivý hráč. Jak to vypadá? Třeba 4 hodiny denně úplně v klidu. Jako normálně si poručíš a jedeš, jako ne? No já jsem si slíbil, že když je manželka doma, tak nehraju. A tak nějak si chci nahrát do budoucna, protože tak nějak počítám s tím, že budeme mít třeba děti. A myslím si, že to spolu nejde úplně dohromady. 4 hodiny hraní na kompu a potom se starat do děcko. No, myslím nejde, si, že nejde. Ne. Myslím si, že to dítě potom za to ti úplně nepoděkuje. Nepoděkuje. A takže ty si propadl, protože na tobě je krásný, že ty si kupuješ kolik her měsíčně, týdně? 1.
Měsíčně si kupuju jenom jednu hru. Když ještě před vztahem jsem si jich kupoval třeba klidně i 14, protože když jsou akce na těch internetových službách, kde si kupuješ ty hry, tak tam třeba za 60... nebo za 60 euro v přepočtu 1600 korun si můžeš koupit třeba 8 her. Ale já jsem si řekl, že když jsem vlastně začal být s Pájou, s mojí manželkou, tak budu kupovat jenom jednu hru měsíčně. A to si dal krásný dárek. No. A takže teď už hráš míň? Ale ty prý máš sepsaný všechny ty hry. Já je mám sepsaný. A hraješ je v pořadí, jakém jsi to nakoupil. Ano. Takže kdyby jsi teďko koupil nějakou, která tě hodně zajímá, tak ne. No, kdybych si ji teďka koupil, tak když se podívám na ten můj seznam, tak si myslím, že ji budu hrát až v červnu roku 2023. Jo. No, a já to mám totiž ještě tak debilně. Já si myslím, že jsem trošku lehčí, co? No. Že to mám kretensky, že? No. Jsem trošku autista v tomhletom, že já když v jeden den zahraju nebo dohraju jednu hru, tak už v ten den nemůžu začít hrát další. Jo, to máš takže, pravidla, který si jo, představil. Takže já, když v 9 hodin ráno usednu k počítači, protože Pája jde do práce a já mám volno do 4 hodin, než se vrátí, a v 9.05 tu hru dokončím, tak si třeba celý den pak čtu. A strašně mě to sere. Jestli to dobře chápu, takže ty si předtím buď hrál divadlo, nebo si hrál na počítači. Mm-hmm. Ježišmarja, jak jste se seznámili? My jsme se seznámili... Tam není prostor? Jo, byl, já jsem taky... Teda pokud nehrála u jiného počítače. Ne, já jsem lil jak váza, já jsem taky strašně moc jako chlastal. Já jsem buď hrál jako v divadle, nebo jsem chlastal, nebo jsem hrál na počítači hry. A vlastně... A při který z těch činností si potkal Páju? Konkrétně při tom chlastání. Jo. Ale ona se přišla podívat na moje divadelní představení, který jsem hrál. A tam jsme se vlastně potkali, nebo my jsme se, to bylo takhle. Hrálo se představení, konkrétně Gilgameš. Jsme odehráli a teďka, jelikož to byla premiéra, tak jsme si šli do hospody sednout. A ona mimo jiné, že je architektka, moje manželka, tak ještě provozuje zájmově kabaret a burlesku, že tancuje. A potřebovala na svoje, na budoucí vystoupení konferenciéra. Takže jsme se na druhý den vlastně domluvili s Pájinkou, že se sejdeme v té samé hospodě a tam si domluvíme nějaké podmínky, za jakých bychom to mohli provést tu akci. A já, jelikož jsem byl mladý, bouřlivý mládenec, tak jsem si říkal, že jí přefiknu. A že mi to bylo jedno a já jsem tak jako, přezdívalo se mi rozsévač. A vlastně teďka jsem tak jako začal používat svoji taktiku, ale neuvědomil jsem si, že je to právě ta architektka, takže jsem jí řekl, pojď za mnou, já mám secesní byt, to se ti bude líbit, mám vysoké stropy a tak, a ona na mě, secesní byt? Říkám, no, ti jeblo? Co je? Zatím romantika, ale. Řekla mi, že secesních domů jsou v Ostravě asi 2 nebo 3 a že já v nich rozhodně nebydlím a že jede tramvaj 2 zpátky na Výškovice domů. Že se mnou nebude. Kam tak to je fajný začátek vztahu, úplně jsem si to užil. Ale pak slovo dalo slovo a pak proběhla vlastně úplně jako naše první oficiální rande a to taky začalo super, protože jsme šli do jedné místní hospody tady v Ostravě a já jsem jí předtím, než začalo to rande, požádal, jestli by nepůjčila 5 kilo. Protože jsem neměl prachy. Drsě, hry byly drahý. No, a půjčila mi a teďka jsme spolu... Jak jsi požádal o ruku? No ve hře nějaký asi, ne? Ne, to si pamatuju úplně přesně. Ono to zase není zase tak dávno, my jsme se vlastně letos brali. Já mama vás neodával? Ne. Já jsem šel ke konkurenční firmě a oddával mě pirát. Otázka je, jestli to platí. Přesně. Teď už možná ne. Ne, já jsem mi požádal Pájinku o ruku nad hrachovou kaší s párkem. Já to bylo za tvý peníze, nebo jsi spůjčil od ní? Ne, to už jsem byl v míru, to já už vydělávám. Jo. Ne, to bylo tak, že my jsme vlastně měli zkoušku nějaké divadelní hry a teďka jsem tam hrál nějakou menší roli a ta zkouška mě hrozně nebavila, takže jsem vlastně jenom seděl, přečetl jsem si tam ty dvě věty a pořád jsem uvažoval.
a uvažoval jsem nad tím, co se svým životem, a najednou jsem si tak uvědomil, že jsme s Pájou asi 2 roky a že mě to s ní baví, tak jsem ještě v ten den šel do Zlatnictví, tam jsem koupil prstýnek a Pájka už uvařila jídlo a během toho se mi požádal o ruku. Ale pak nic neproběhlo, protože že jo, zafungovala ta hrachová kaše, takže... S tebou je radost žít. No, já jsem skvělá partie. A Pajinka hraje? Na počítači. Já jsem jí naučil jednu. Jo? Naučil jsem jí jednu. Ta úplně propadla tomu, nebo té jedné hře. Až tak, že už mě to nebaví, protože bych s ní chtěl zkusit nějakou jinou, ale ona se jí pořád drží. Ale jsem vlastně rád, protože mě třeba potom nenutí chodit na hory. Nebo tak, a je to vlastně super. Takže až tady tady přestane bavit, tak jí dáš další hru, abys mohl spokojeně... Já myslím, že až tady přestane bavit, tak se náš vztah dostane do prdele. Protože jestli ona nepřestane hrát, tak já nevím, co nás už bude spojovat potom. Ne, dělám si legraci. To dítě? Možná. Že byste na tom nějak jako... No, my jsme se teďka rozhodli, že nechceme mít děti. Ještě spousta her, co si neodehrál, viď? No, přesně. Ale hlavně vidíme kolem sebe, že když má člověk dítě, tak potom nemůže kalit s náma, tak si říkáme jako, že to je nuda, tak to nechcem, tak ještě chceme počkat chvilku. A jinak vy takhle chodíte kalit všichni jako společně? No vlastně ty seš tady jediný teda bezdětný, že jo, tady v tom divadle. No jo, plným dětí, takže je. Nechodíme kalit společně, že jo. Protože takže jenom s Pájinkou. No a to je za super. Jo? No otevřem si vinko, dáme si gin tonic a potom na to vlítnem. Mluvíš o té hře, jo? No, ne. No, vy nemáte žádný společný zájmy, kromě těch tvojich... Máme, tahle? Máme. Rádi spolu hrajeme deskové hry. Ano. Ne, rádi spolu vaříme, chodíme na procházky a takové ty nudné věci, co dělají asi všechny páry. A to tě baví? Jo. No. Jo, se ženou mě to vždycky baví. Když je na konci hospoda? No, taky. taky. Teďka je to blbý, protože v 10 zavíraj, že jo, nebo tak, takže kalíme doma. Jo. Ale jinak ty asi s Ostravou, ty máš hezký zážitky, neseš tady šťastný, by tady oseď nejseš. Jsem moc nadšený tady. Ty jsi říkal, že Ostrava je nějaký jako region rázovitý takový. Jo, no, jako mám krásnou historku, která se jako stala. Jako má pro Ostravu rád, říkal teda. Já miluju Ostravu právě kvůli té historce, kterou tady chci říct. Protože ono se říká, že se tady se spoustou věcí nesereme a že všechno říkáme na rovinu. A toho jsem byl právě svědkem, kdy se na střeše jednoho baráku, který je takový velmi jako kulturní ten barák, tak probíhal literární festival. A byl tam jeden vlastně současný ostravský básník, kterého tady nebudu jmenovati. A ten má velmi specifické básně a velmi specifický způsob přednesu. A zrovna tam, to už bylo nějakých jako třeba 8:30 večer. A zrovna tam přednášel svou báseň, která nebyla úplně báseň. Jmenovalo se to tuším Stalingrad a bylo to jenom o tom, že četl jména všech ruských vojáků, kteří zemřeli na té frontě. Nebo v tom městě. To byla dlouhá báseň. Ale on má, no, on to zkrátil, myslím, ale co bylo to hlavní, je to, že on má velmi specifický způsob přednesu a to je to, že on řve. Takže to v praxi vypadalo jako Vasilij Kozlov 1942. A teďka tam takhle řval. Nebeš to dávat celý, ne? Ne. A teďka tam řval takhle třeba 20 minut. Jsme se na to dívali, říkali jsme si, že je to velmi zajímavé současné umění. A najednou z protějšího baráku se otevřelo okno. Vykoukla ženská... To byl vy? Vykoukla ženská řekla, ty se nikdy neuspával, děcko, ty zmrde? Drž hubu, kurva! Zavřela to okno a ten básník se na to tak jako podíval. My jsme všichni zůstali v absolutním klidu. Bylo asi 20 vteřin ticho a pak... Anatolí! A jel dál bomby. To bylo úplně... Jsem si řekl, ježiš, mě to tady tak baví. A od té doby máš Ostravu rád. Jo. Já se ti nedivím. Já bych tady taky chtěl žít. Díky moc. Robin Ferro!